No. Tak tohle video je o barbínkách, protože máme strašně rádi barbínky. Jo, úplně prostě ty kabelky tak. No. Tak. Prostě Tak. a všichni nám říkají, že jsme barbiny, jo? Takže asi někdo bude dívat tady No, na to video život. a řekne si, no to jsou krávy, jsou sami barbiny a jo, možná tak vypadám, ale vůbec nechcem prostě do prdele. To je moje barbínka. Ahoj. Já jsem Amy. Co děláš? My jsme prostě chtěli udělat něco jako videoromán, ne? Jo. Prostě Počkej, ona se nedívá do kamery. No a kde je? Tu je. Paulina, Michelangelo. Ukradla jsem jim boty, no. Tak chodí bos. Má dobré vás? Hejta se mi líbí. Vypadá jak Amy Winehouse. Udělej si tady to Amy Winehouse. Počkej, ona nečmrká. Uděláme s... Tak dej. No však ji tak mám. Uděláme s ní Amy Winehouse. Ty ji posouváš furt někam. Takhle. No však jí nejdou vidět ty vlasy. To je naše Amy Winehouse. Je mi vypadla bota. Pustím jako písničku k Amy Winehouse. Počkám. Teď nevím, co píšu. To je jakože... Tady máte přesný vzor. Aha, dobré, tak nic. S Amy Winehouse je sice feťačka, Ale má dobrý styl, no. stejně ji máme rádi, protože má dobré písničky prostě. Počkej, Tak si pustíme její písničku. tak tohle je. Může počkat, Potkala se s Amy Winehouse. Počkej. třetí čerka. Jo. Nemáš. Jaký remix, ne? A je to dobré. Amy Winehouse. Točím bavím. Teď mám Valerie. Protože to je taky dobré. A Amy Winehouse drží ve vlasech tušku. Ale nejde vidět na moje Amy Winehouse. Taky se. Už moc daleko. Další. To už je. Co děláš, vole? Co vezmeme naší barvu? Jo, hej, nic to. Jo, a co asi? To byčej. Natoč ten dům. Hodím. Jak ho mám natočit? Já ho natočím. Anetky jedu. Anetky jedu. Je. Už jsem se tady. Počkat, kde máme Winehouse. Tak, potkala se barbínka s Amy Winehouse. A Amy Winehouse nemá ráda i barbínky, tak jí dala fatku. Máme i pračku. Ona dala baterky. Jo! A tohle se může jenom po 10. Jakože 50 hodin. To je... Tak vám to dovolíme, abyste se Nevím, kdo to je. To už ty moje babíky. Tak to dopadá.
Když děláte Barbínu 12letým děcku, jo? Bez nohy, bez ruky, nahatá holčicky prostě. No, to je tak asi všechno, no. To je celá kapitola. Hej, tak Počkej, máme Kena. Počkej. ještě máme Kena. Má i také asi. A počkat, dívejte. Teď to už počkej. Hej, ne, to necháme do. Tak čau.